se toho si jdu podívat, jestli jsou nějaký nový memečka. Ukáž. Just Conan, smiley face, 83 upvotů. Když Conan konečně získá 10 000 odběratelů na YouTube. Nyní mám sílu roastnout půlku vesmíru. Půlku scény spíš, ty vole. A jako jo, no. Ale když už má, když už má 10 000 subs. Dobrý večer, přesně o mesiak mám stretko s Emmetom Shearom, takže by si mal být dobrý. Stream Leboťa Bonznem OMEGALUL. A kdo to je? Díky za 50, Karlo, ale... Já nevím. Pokud jde o Cyberpunk, tak u něj tohle neplatí. No platí. Jako u Cyberpunku je akorát větší šance, že ty DLCčka budou dobrý, protože prostě na základě historie těch předchozích jejich her a těch jejich DLCček, tak tam jako můžeš něco usoudit, ale nikdy nemůžeš vědět na 100%, že jo. I Hufy, díky za toho nového sabače, nemůžu dostat nějaký praise. Chodte tam tu té pózu pod tím sluncem, takhle. Děkuju za tu podporu, vážím si toho. Čere, jednoho dne dropneme po 3 000 subs, ale dnes to nebude. Asi, já nevím, asi, možná, snad, doufáme. Poháněno Ruskou federací. Ty skurvený dveře vyměněný jebeti. Tohle je dobré, jste nice. Russian overkill. Koko, dobré, no. Action is coming. Velice nice. Co founder Twitchu, OMEGALUL. Do píči, to je co-founder Twitche, čili Monka Omega. Aha, spoluzakladatel Justin TV a Twitch TV. Dobré, no. A Karlo, tak mu hlavně řekni, ať prostě je česká scéna, že musí dostat víc procent, jo, že jako potřebujeme ten ad revenue. Andrej Sapkovský versus CD Projekt, na to jsem reagoval už včera, hele. Včera už jsem to okukoval. Respektive jsem reagoval na to, včetl jsem to, o co jde a... Ty vole, na jednu stranu si zaslouží peníze za to, jaký masterpiece udělal, ale na druhou stranu chtít to takhle zpětně, potom co už s nima udělal deal, je prostě retardovaný. Ale prej někdo říkal, že podle těch polských zákonů, tak má celkem slušnou šanci, že to může vyhrát. Takže když to vyhraje, tak jako... Ty peníze si nezaslouží upřímně jako takhle zpětně, není to vlastně cool, jo. Na druhou stranu CD Projektu taková částka jako zas tak moc neuškodí, jo. Vlastně oni po Zaklínačovi trojce a se současným hypem Cyberpunku jsou na vrcholu, jako co se týče ceny, že jo, akcí. Tam fičku jich ze 4, čtvrtý měsíc, pane streamer, děkuji za večerní zábavu, v pátek jdu na Veroma, tak jsem na to zvědav. Já taky. Jdu v sobotu, no. Mož Romka, děkuji za nového saba. Vítej tady mezi námi, čere, nějaký praise. Děkuji za podporu tady těch streamů. Vážím si toho, čere. Vážím si každého člověka, který zde dá $5 měsíčně za tenhle ten content, který je zadarmo. Vážím si každého, který se dívá. Bez saba. Teda, no. Samozřejmě. Jsem se trošku míň, ale... Manga. Anime. Netflixová adaptace. Čere, neříkejte hlavně jméno toho Pokémona. Bude někdy s Agraulem do kina? Asi ne, protože já chodím do kina s Terezou většinou o víkendu a víš co, jsem s Terezou, takže nechci, abyste mě tam otravovali. Action is coming. Je tomu tak, čere, ještě sorry, jako, ale jako, no, ne, že jako, mě by to nevadilo, ale nechci prostě, když jsem s ní, tak ono to potom je takový, prostě vidíme se takhle jako prostě za týden, že jo, a fakt potom já tam chci být s ní, že jo, věnovat ten čas jí a místo toho jako ona tam pak musí stát, že jo, vedle a jenom sledovat, jak já se tam fotím a jak já se s váma bavím a já se s váma rád pobavím a vyfotím, rozhodně, jo. Já vás neodmítnu, ať už jsem s ní nebo ne, to fakt jako to nehrozí, jo. Jsem ještě nikoho neodmítnu, že bych někam pospíchal nebo něco, ale... Alebo mikinu. Ale... Top. Prostě víš co. Nech, jako... Je to potom takový, jako, můžeš nás vyfotit, prosím tě? A ona tam jenom, jo, jasně, dobře, jo. Snipnu tě v kyně, no, vy zase tebe. Hele, řekl jsem vám, že tam budu v sobotu na Venomově, takže vole.
stream snipeři tam přijdou i rl. Karlo, dík za 50, nechceš radši batůžek nebo mikinu? Ano, chci mikinu Twitche, přivez mi ji, prosím. Znítá ponožko, dík za 55 korun, kdo je tu zmrt? Ty, podle předchozího donatu, a donaty mají vždycky pravdu, čiré. Jakýkoliv donate má vždycky pravdu. Gingerfish, dík za novýho Twitch Prime Saba. Děkuju moc, děkuju. Ten pravý Conan. To už tady bylo, ale tenhle mím. Už tady bylo, jak Vojtěch hraje Assassin's Creed. Ho, ho, ho. Co pak to tu máme? Nightmare obtížnost. Třetí nejlehčí obtížnost. Kamo? Are you sure about that? Ale... Hele jo. Ty zmrde. Kdybych to hrál na Nightmare, tak akorát budete píčovat, že ty jenemáci 50 hitů každý jenemák, když jich tam vraždím ty vole stovky. Takže akorát by to zdržovalo. Já ne. Dobře napsaný, strukturovaný, originální vtip. Tak diváci. Fucking poker face. Dávno mrtvý sestřenice mím. Najedou ty brady, ty vole, normálně. Se vám to tady skroutí, jak je štěrčí předkoška, ty vole. No jo. Co to je dál? Když děti zjistí. Co? Když děti zjistí tvou adresu a začnou tě otravovat. Ty vole, naštěstí mi ještě nikdo neřval pod oknem, abych jim, ty vole, šel vyprávět dolů vtipy. Jako stejkovi. Si představte si, že jste stejk, chillujete si v bytě a najednou. Štěrku! Pojď nám dolů říct nějaký vtipy, haha! Dělej ty zmrde. Stejně nemáš nic lepšího na práci. Gereo Redík ze 14 měsíců, děkuju. Modi. 12 upvotů, co to kurva je. Když uděláš mím, který uráží nějakého moda. Doufám, že to modi nezjistí. Ale dobře, jakýho porna je tohle? Martine, odpověz do vyspu. Jinak permaban. To potřebuji vědět. Okay. Shitpost, prosím zabij mě. Okay. Když Vojtěch řekne v 19.00, ale vydá to zase se zpožděním a to by mezi tím vychladnou toasty, co jsi k tomu donesl. To je skurvená tragédie. V sobotu bude day off, Agr kraj. Jo, v sobotu je vždycky day off, sorry. Bohužel. Děkuji za tu 50, Gideo Ray, díky za těch 14. A to se jsou mým... Co to do píči je? 226 upvotů? Dobré no, čili pro dnešek končíme, žádný mým, vole. Mě ještě žádný mým neurazil. To je dobře no, to je dobře. Mrdám na to tady, ty vole. I'm out of here. Končíme s mým review, stejně už toho bylo. Nope, ne, víc memes prostě už nebude, okay. Nezasloužíte si je vidět, uzřít. Seru na to, jdeme hrát Assassin's Creed. Potřebuju tam zandat nějaký šťavnatý level. Dost, chlapci, jo, snějte se mi subs, ano, samozřejmě, snějte se, vole. Hovada. Dusky vás, díky za těch 7, děkuju. Děkuji za prodloužení, vážím si toho. Assassin's Creed Odyssey. Včera máme odehráno, podle Uplaye, 11% hry. Za 6 hodin. Ty kokot, no. Dobré, hej. To vypadá, takže dle mých propočtů, to bude chtít ještě dalších 9-6 hodinových streamů, aby jsme to měli na 100%. To je na píču. To bude chvilku, dneska speedrun, čede, dneska speedrun hlavní dějový linky. A když říkám speedrun hlavní dějový linky, tak tím samozřejmě myslím, že udělám tak jeden hlavní quest a potom. A! Otazníček! Jsem to jen já, nebo pevnost, to vypadá můžu jak obsadit. Jídlo Rambo. O! Tímhle tempem nás Herdin za chvíli přeskočí v Redditu. Čere, hele, je jedno, kolik lidí máte na Redditu, to vám prostě normý memes nezmění. Právě naopak, čili čím víc, právě ty nejvíc populární věci jsou ty nejvíc normý věci, ne? Takže vlastně... Náš Reddit je ten nej... Kurva. Celeré, dík za 50, jsem to jenom já, nebo to vypadá jak Lidl logo Rambo, co? Co to je, kurva? Rambo 5. Co? To jsou oficiální promo fotky k Rambovi 5?
The fuck? Hawkinsi! Do piče! Tebe dneska zase čekaj hajzlíky! Jaký je tvůj nejlepší film a jak zatím šlape ten Mad Monkey? Mělo by to začít působit za cirka 15 minut, ne? Jo, jasný, ale víš co, není to něco jako kokeš, jo, není to, že vyskočíš z kůže a jdeš prostě zmátit dvoumetrový rusáky, to vole, svým penisem, jo. To prostě, to je Red Dead Redemption, hoši, to není Rambo 5.